Čau, vítám tě u dnešního videa a dneska je to nejrychlejší recenze na Nerf Elite Jolt. Jednoduché, zde máte otvor, do kterého strčíte šipku, zde máte nabíjecí systém, takže nabijeme, vezmeme šipku, vystřelíme. Vzhledově ten blaster vypadá nádherně, je nádherně nalakovaný a v obchodě ho seženete kolem 150 korun. Teď se vrhneme na střelbu. Tak, tohle byla nejrychlejší recenze na Jolt a tady vidíte výsledný čas. A já se s váma loučím, doufám, že dáte odběr i mému druhému kanálu a čau!